Já vám přeju zajímavou adventní neděli čtvrtou, přátelé. Tak, dnešek je ve znamení hromadného naštvání, jelikož se musí restaurovat ten starý Bertheimový model. Jo? Takže, jak si ulítali některé součásti a musí se teda očistit. Tak jak se očišťuje to dítě teďkon, tak já se tady hraju s odprašováním a pak ho budeme teda předělávat a bude se tam teda do něj doplňovat zpátky vata, bude se do něj doplňovat mech, bude se do něj doplňovat stromečky a bude se zase zpátky rozbíhat. Jak dítě on teďkon svítí, tam ho schválně puštěný, aby ho vidět, jak vypadá a jak se nastavuje vlastně to osvětlení. Vy ho vidíte momentálně ten Betlém zezadu, že jo, vlastně abyste viděli Betlém a mě, tak já ho mám k sobě pohybovou stranou. Nicméně musí se nějak udělat, takže šarkanská navazovala smrk, takže taky koukám takový nějaký padavej a bude se to musí nějak udělat. Takže se podíváte na to, jak ten model vypadá teď, předtím, než se začal opravovat. První, co musím vyzkoušet, jestli funguje jezule a lůžko pro jezule, jestli musím potom, dneska jsem si dát nový mechy a podobně, takže lůžko pro jezule, jezule takhle udělám nandavací, no, tady se koukám, teď se musí sundat bordel z Baltazara, tak, no a potom se budou dodělávat tady ty různý vatoviny a pomocí mouky a vaty a mechu se s tím budeme trošku vyhrávat. Takže já jdu, přátelé, zatím očišťovat a to je ta nejméně zábavná práce. Tak a pomocí sprkolu tam teďko naneseme, přátelé, smrk. Vysprkol, to je modlářské lepidlo, voděodolný. Na dřevo, takže mocí disperkolu, takhle hezky natřeme, vidíš to? Hezky natřeme takhle disperkolem. Natřeme podvozek toho stromku a dáme ho zpátky hír. A jelikož to místo je tam takový holý, tak se tam musí strčit ještě před ten stromek jeden stromek. Takže semhle by měl přijít ještě jeden vánoční stromek. Víš to? Ale je holej, že jo? On se tě zná takovej nepatřičný. Takže my si jako musíme z tutoho stromku udělat vánoční. Jak na to, je to poměrně jednoduchý. Vezmeme disperkol a takhle ho přetáhneme, ten stromeček, disperkolem. Takhle se přetáhne disperkolem. Víte? A teďko vlastně, jak je přetáhne disperkolem, disperkol je bezbarvej, teďko vidíš, že je bílej. Ale on vlastně ten disperkol bude v základu je potom bezbarvej. Takže potom vlastně nebude to vidět. Takže jako potřebujeme něčím udělat sníh. No a sníh neuděláš něčím jiným než polohrubou nebo hrubou moukou. Po 5 minutách, co se zatáhnu disperkol na stromečku, ten stromeček potom vezmeme, tady máme mouku a vyválíme ho v mouce. To znamená, že vlastně my nasimulujeme zasněžený stromek. Ty krupy to disperkolu právě napodobujou zavátej sníh. Takže takhle ho hezky vyválíte, jo? Pro tu nožičku moc na ní nehrabete, proválíte ho v tom tý mouce, jestli to vidíš. Takhle. A poklepeme. Poklepeš. A teď ti vlastně vznik zasněžený stromeček, vlastně aby vypadal jako reálně osněžený. A to vždycky udělá to lepidlo, když to necháš těch 5 minut ten disperkol zaschnout, zavanout, tak takhle krásný ten stromeček prostě potom je osněžený. No a teď ho zase můžeme zpátky umístit do toho betlému, do té diorami. Takže jdeme na druhou stranu. Jo, řada z vás mi může říkat, proč používáš takovéhle archaické věci. Jednoduše, ten model je přes 100 let starý, takže musíš používat takové věci, aby se k tomu hodilo. Takže už použiju nový stromeček od Nochu, tak potřebuji k tomu právě tu starou modelařinu, jako byla mouka, disperkol, vaty, abych zachoval ten ráz a tu restaurování toho modelu po těch 100 letech tak nějak udržel v té podobě. No a my to jdeme tam do nich zasadit.
Takže teď si zase vezeme disperkol, umážeme si nožičku stromečku disperkolem, takhle. Hezky, tam dáme nějaký nános disperkolu, hustýho disperkolu, aby to krásně krylo. Víš to? Tak. A dáš na to místo, kam ten stromeček budeš usazovat. Takže stromeček přijde sem, tím pádem zaplníme volné místo. To už je ta stará vata, se budeme muset vyndat, vytrhat a znovu to udělat. A teď zasadíme stromeček právě zpátky do té dioramy. Jo, takže stromeček je takhle zasazený v té dioramě. Vidíš, ještě teď se mi tady klátí. Takže stromeček je. No a teď potřebujeme tadyhle zakrýt to těsnění mezi těma domkama. To vynění. Takže takhle to vezmeme a budeme to opravovat za jinou vatu. Děvček před 70 lety, když to opravoval, použil vatu jako sníh, takže my tam teď vložíme zpátky takhle krupě vaty. Víš to? A jelikož ten Glitzbaum, ten velký, se musí taky upravit, takže se vezme taky disperkolem, ale ten se bude, přátelé, zase dělat z posypu z hora dolů, aby vypadalo, že je zasněžený jinak. Je velikánský ten strom, takže se musí zasněžovat z hora dolů, což je horší, protože vy potřebujete, ty velký stromy mají vysoký nánosy na větvích ze zhora dolů. Kdybychom ho vyvalovali jako ten malý stromek, kde jsme napodobili krásně krupě, tak by nám to nesedlo. Takže teď uděláme tahle tu věc. No a my to teda půjdeme posněžit z hora dolů, což je teda větší hovadina a větší bejkárna. To se dělá se takhle a budeme si hrát jako na sněží. Což mě nejvíc nejméně baví, tohleto, takže to dělá největší bordel. Takže se hrajeme na sněží a vypadá to, že už to. Ty bílý, ty kapky přebyslí, ty potom oni zblednou, takže nebudou vidět. No a vy ten stromeček takhle krásně zasněžíte. Což je největší bordel asi na celém tom modelářství. A pak se to vezme takhle a hází se to takhle do něj. Jo, Glitzplom. No a potom, abyste měli se bordel v tom modelu, tak to asi takhle vyhrnete ten mil, tu mouku z toho skladen. Tady potom to bude muset napojit pomocí vat a starých vat, se budou dělat takový ty přechody. Takže tuto vatu nebudeme zahazovat, tuto vatu budeme používat jako na přechody. Jak se dělají přechody, se dělá někde stará a nová vata, přátelé, já spíš asi se na to vykašlu, budu dělat všude novou vatu, protože vidím, že už ta vata taky ztratila glas, takže když děláte přechody, tak to uděláte takhle, blik, blik, glicmer, je to teď vlastně tak a budeme to tam vkládat zase jinak. Přebytlý vaty se takhle vytrhaj, takže to se vezme, vyhodí a dávají se takovýhle chrupě nadejchaný vaty, se právě do toho vkládá, aby to vypadalo, že je to čerstvě napadaný velký sníh. Tak. Proč zvykne aspoň tu druhou rukou, aby to lepší, ty vole. Než se půjdou dělat jesle, tak zase musíte mít obláčky. Ty vaty, ty obláčky se dělají, přátelé, takovýhle kucmofy. Myslím, že z toho důvodu, když tam potom vkládáte ty jednotlivé pasáže, tak aby to vypadalo, že to je nadejchan, že to je sníh. Takhle se to dělalo, to je starý modelářství, prapůvodní, a takhle se to dělalo, přátelé, prostě před 70-100 lety. Dřív nebyly posypový materiály noh a podobně to hity, takže se to dělalo takhle po staru. Takže teď vezmete zase tu vatičku a budete tam takhle elegantně, něžně vkládat. Jo? A postupuje se vlastně u modelu ze zadu dopředu. To znamená, že nemůžete stavět hned ty jesle, ale budete stavět hned jesle, ale musíte vlastně udělat to diorama vzadu a jít tím panelem, tím betlémem dopředu. To je víc nadechat. On se musí víc, takhle víc načepejři, víc nadechat, jakoby roztahat, aby to bylo vlákno vydidavat, abyste nasimulovali ten takový to starý, to archaický, tu starou vatu. Tak, máte ten sníh. Teď vlastně vzadu vidíte, že vlastně chybí stromek. Proč strom? Vzadu vlastně chybí stromek, vidíte? Takže tady vlastně by měl stát někde stromeček. No a stromeček zase vidíte, že tam nesedí, takže už jsme si to ukázali jednou. Zase ho vezmu. Vám to ukážu. Si myslím pokapat ten betlem. Takhle ho naprclám zase disperkolem. Vidíš to? Tak. Zase. A myslíte si, že takhle už ho nechám bílej. Ne. To se zase musí dát zpátky do té mouky. Takže zase klasika, jsme si to ukazovali před chvílí. Stromeček, mouka
a vyvalujeme. Tak. Ještě se požádá dřív křídovina nebo mouka. Křída je bělejší, mouka jako a přirozenější k tomu sněhu. Musí to být hrubá mouka nebo krupička. Jo? Tak. No a jedeme dál. Hodně starý modelářství zase. Napatláme nožičku toho stromku. Ze spoda, ano, ten stromeček není starý, ten stromeček je nochácký, což znamená ten hánulácký, ale v tu chvíli prostě nemáme už jinou možnost než takhle. Tak a stromeček je tam usazený v dioramě. No a teď musíme ho trošku zamačknout, to by ten disperkol. Koukám na tom malou disperkolu, takže chyba. Má se člověk zase učí, vyzkušený modelář se někdy utne. Takhle to tady vyválíme lůžko disperkolem a vrazíme stromeček zpátky do dioramy a přimačkneme takhle vatičkou. Tím pádem stromeček hezky navazuje takovou tu formu. My na tu vatu ještě potom budeme, že vás to bude zajímat, takhle, tak vám to ukážu na úseku, tak ještě budeme polepovat lehce tu vatu, kde popotahávali disperkolem. Což budeme mít za následek to vám to můžu takhle ukázat, budeme to popotahovat disperkolem, což bude mít za lehký následek to, že jak tam hledáte ten disperkol, tak tu vatu vlastně jakoby zatřepíte, zasněžíte. A takhle se ta vata zasněžuje. Další věc. Jo? A máte pocit, že to je takový to stříbrn Vodejchan Vladovský. Takhle vlastně máme za následek druhý strom, ten nám se podařil někomu urvat, neupadnutý, ten je vysloveně šmejknutý. Ten zase takhle spojíme disperkolem. A tentokrát vlastně zase musíme zase zasněžit, takže zase už to znáte, já vám to ještě ukážu jednou. Zase odsámrat, ten stromeček, teď budu odsámraný i já, takže za chvilku musím zastavit video, jelikož budu zaprasený od toho stromku jako jetel. Tak, teď ho vezmeme, zase to už znáš, zase ho vyválíš teda. Tentokrát je to v křídě, aby to bylo takový zapeslý. Teď se ten disperkol zatáhne tu křídou a křída nám pomůže zatáhnout, napojit se na starý původní ráz stromečku. No a máte další zasněžený stromek betlému. Jestli budu dělat střechy Fideraj, Farharajt, ano, to vám můžu ukázat, střechy se namodelovávaly takhle, v těch místech, kde Purcuan ukazoval, kde byla, jako měvej sníh, tak se dělává to, že to vezmete a takhle to zasněžíte ten porculán křídou. Víte? Tak. No a pak to vezmete, odfouknete a máte ho to. To samé budete dělat ty překryvy právě tadyhle. Tady už ta vata, tady už nám ta křídovina hodně odfoukla, takže takhle se to zasněží. Chcete-li někdo, máte někdo rád, že máte takhle jako ty strupy, tak ten strup takhle uděláte a máte tam strup. Tak. No a takhle vytvarováváte vlastně falešný sníh. Tak jsme se posunuli o dalších 10 minut zásechu a na další část betlému. Takže budeme pokračovat. Střechy, disperkolem, že jo, průhledně napidlem modelářským, špička, střechy, tak, střížky. Tuto se vezmete moukou, protože tady potřebujete změnit od stíny právě. A takhle nacipřit, jo. Teďkon, ten stromeček je takovej nahatý, že jo. Už opadal za ty leta, takže se také přitáhne disperkolem. Šupky, rupky. No a takhle ho přejedeme. Tak, přejedeme, přefuníme. To sami uděláme tenhle s tím. Ten ještě dělaný křídou, majzlovkou. Tak. Mám takový celý zasněžený, myslím, že jako děti nelíbil. Ale děda ho tu měl, takže já se snažím jako o repliku toho původního betlémku. Takže i s těma chybama, co ten člověk dělal, to tam prostě zanechávám, jo? I s těma chybičkama. Takže teďko vezmete, tenhle je stará vata. To vidíte v tom rohu, takhle tam naneseme disperko, tím pádem ulepíme zase, tam budeme dávat nový přístřežky, nový fundy, tuto se vezme, vytrhá, to takhle se to odebere, pryč s tím, to se nám tam nelíbí a tuto se dá semhle,
Tak, šupky, rupky. Čárka přinesla lacetu, protože ten stromeček by měl mít lacety, kdyby měl být nazdobený, tu měl být Weihnachtsbaum. Tak, a budeme zase vkládat obláčky. Takhle. Ono, většinou nekoukejte na to, si to takhle jako napodobit, tak to bylo jenom, ale drobné nedokonalosti model trošku poličťují, nebo tu dioramu poličťují. Tak, a už jsme tam. Šupky, dubky, ale chce přimačknout, nemačkat na to, nechat to nadechaný, nakrásněný, jo. A teď jenom volepíme ty hroty, ty vaty, zase tím vysperkolem, a tentokrát budeme se kombinovat křídu a mouku. Takže jsme dávali křídu, teď mi to upadlo, takže šupky zpátky s tím tam, a takhle to lehce zamoučíme a prstem lehce upravíme, aby to nepřesahovalo ten vejškový horizont. No a máte ten betlém nadejchaný. Tak a už vidíme, že máme půlku betlému a teď se nám ještě zbývá. Ještě nás zbývají, přátelé, jesle a zbývají nám vlastně tyhle ty rohy a ten kostel. Jo? Takže už jsme tak v polovině rekonstrukce toho betlému a nějak tak přes hodinu hraní si s tím, ale uvidíme. Jo, půjdeme pokračovat zase pomalu dál. Tady koukám, je chyba. Baltazar to má tady. Tak. Mirha. Jelikož tam byl Weihnachtsbaum, takže my musíme zase tu lacetu. Teď si taky namázneme disperkolem ten začátek, aby jsme ji přichytili. A budeme se teď hrát s Weihnachtsbaum. S vánočním stromkem. To vlastně byla simulace takového toho stromku, jako většinou byla na náměstí. A takhle se ten stromeček byl nějak ovinutý. No to by taky do prčic mohl na tom kurňa fix držet, ty vole. Ach jo. Takže nějak to takhle budeme spolu. Kurňa fix, že to do prdele jde. Svátky plný pohody. Pokus číslo 3. Vezme placetu. Tou jednou rukou to taky nejde, ty vole. To by se jaký člověk z toho posmolil. A se nakonec na tu lacetu vybodnu, nebude tam, ty vole. Takhle to budeme stahávat. A už nám to jde. Ale už se na to trošku... Tak. Jo, měl to na podobě vánoční strom, takže takhle to tam nějak bylo. Přesto ty lacety. Ta laceta tam byla takhle ovinutá. Tam dával pradědeček. Takže nějak to tam takhle měl navinutý. Takže dejme tomu. My jsme to trošku nějak napodobili, ono to zase moc vidět na tom nebude, ale to je jedno. Akorát takhle to povytáhneme, aby to tam bylo. Jo, měl to tam, je to tam. A my budeme pokračovat v demolování betlému, ve vyndávání toho hegeše. Takže to je tuto. Jako si jim trošičku couvnu, abyste to lepší viděli. Tak. Teď vyndáváme ty třapy. Ty třapce. Já mám ten betlémek trošku potom natočím, abyste ho ještě lepší viděli. Takhle. A my teď do toho prostoru budeme zpátky dávat ty vaty. Takže se vytahalo to ošklivý, takže disperko se dá na schody kostela. A tohle se nanese disperko, tohle to se vytrhá. Už je to zbytečný. Sem se dá nová vata. No, asi přátelé převážně kouká, že už to má takovou rekonstrukci, že už to má docela velkou rekonstrukci všech těch vat. Kam ta vata skáče, jak to? Tak, znova. Takhle se to tady, takhle to tady opatláme, napatláme. Doufám, že už to do smrti dělat nebudeme. Že to vydrží dalších 70 let a nebude se s ním už s tím to mít dohrabat. Tak. Takhle. Tady ten, vidíte, ten stromek drží tak jako už má taky asi za svý. Tadyhle vypadla vata úplně za domečkama. Tadyhle. Tak. A my tam budeme teď dávat ty obláčky. Obláčky jsou připraveny, jsou tadyhle. Takže budeme zase, začneme odzadu dopředu. Teď jsem strčil do kamery, to je moje chyba. Odzadu dopředu, budeme takhle vkládat obláčky. Kundál, to tam dávat nemůžu. Takhle. Tam jsem zjistil, že nemám lepidlo mezi postavama. Tady za ty figuríny. Tak. Už
šupky a hup hup. Budeme pokračovat dál. Zase tuto a takhle a ustavíme tu dioramu vepředu. Tak a teď máme ty figury. My potřebujeme, aby ty figury nebyly v tom sněhu úplně ulepený, takže potřebuješ mezi nějaké dostat trošku toho vysperkolu a takhle couvnu trošičku dál s tou kamerou, to trošku zahoupe a my potřebujeme, aby ty figury, ty pláště a tuto bylo viditelné, takže takhle to tam vložíte jemně, ale nesmí se to na těch figurách lepit. Takže takhle ty figury to zanesete, tu vatu kolem těch figur a napojíte. Jo, ten stromeček je jedno, že je takovej mizlevej a tady se strčí ještě kousek vaty právě tady za ten stromek. Tak, aby to vypadalo, že to jako je hotový. No a teď zase budeme zaprašovat, takže vypraše, nepraše. Tup, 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 tup. Už můžete dělat, jak chcete, protože to už je svým způsobem jenom estetika, efetika. Teď jsem pomazal stůl, to je paráda. Tak, estetika, efetika. Tam jako kam třeba kousíček vaty, ten se tady dosadí. Ještě takový, jo, že ta vata tam jako chyběla kousek. Tamhle by to chtělo ještě do toho rohu. Teď koukám, ten kostel je takový, tady byla vata. Ten kousíček vatičky. Tak si to vidíš. Šupky, přijde tam, tak a tady budeme, přátelé, zase padá a sněží. Tak, no a jelikož už jsem říkal, že jdeme od to, tak teď si dáme, přátelé, to nejmíň, to co je, kostel si dám nakonec, protože toho se opravdu ten kostel mi nebaví, toho se bojím, toho kostelu, ale my také zasněžíme střechy tutoho domu a budeme dělat sipy sipy. A ševčík sněží. Jinak venku v Kunicích je dneska taky sníh, jo, takže ono to tak podobné. Tak a máme zasněženo. Tak a máme zapískováno. Ten kostel jako takovej se bude zasněžovat. Tadle ta bílá část, tadle ta tuta část. A to. Tým domečkům, jak se přišlo, to se kupovalo na, vždycky na vánočních trhách každý rok. Ty předkové koupili domeček, figurku a za ty leta prostě nazbírali tu scénérii. Je pravda, že se ten Betlém dochoval i přes válku, takže zaplať pánbu, že nám ho Němci nezničili, ale ten Betlémek vlastně se takhle skupoval, pradědečkové a ty prababičky si vždycky kupovali jeden domeček, no to asi bylo takhle drahý jak pes, vždycky kupovali každý rok nějaký domeček, nějakou figurku a tím prádem oni si vlastně sezbírali ten Betlém. Jo? Takže já ho takhle vlastně jsem s ním vyrost. Můj dědeček ho akorát osvětlil, ten do něj zaváděl elektriku, což já trnu každý rok hrůzu, jestli ta elektrika, přátelé, bude vůbec funkční. Toho se strašně bojím, protože ta elektrika to je stará elektrika a starý žárovičky a člověk docela trne hrůzu, jestli náhodou to bude fungovat každý rok. Vždycky to člověk rozsvěcí s takovým bázní, s takovou hrůzou, jestli náhodou teda to bude fungovat. No a máme zasněžený kostelík. Jo, tady ještě bych měl udělat takový ty šlíry. Jo, nikdy nejsou ty tašky úplně, takže takhle jakoby mas. Takhle, nikdy tašky nejsou úplně hladký, že jo, když padá sníh, vždycky tam něco na těch taškách zůstane, zbude a to vlastně uděláte tutím. Takhle to uděláte a teď to tam takhle nahazujete na ty tašky a ono to udělá, když to souknete, takovou tu patinu toho zasněženého rázu. Tady akorát jsem koukal ten prostřední domeček, ten jsme ještě nedělali, takže kostel máme. Teď ten domeček, ten prostřední, ten je takovej, má takhle střížku, tady má taky a má špičku, že jo, takhle špičku, nějaká fara, nebo já nevím, prostě to kupoval, hejte se, já vůbec nevím, co to ty domečky znamenají, prostě domeček, jo, nikdy jsme to u nás neřešili, prostě domeček. To, že ten Betlém je v zimním hávu a víte, že Ježíšek se narodil v Betlémě v teple, je jedna krásná věc a druhá krásná věc, že prostě je takhle, máme takovýhle ten zamrzlej vánoční Betlém. A jsem prostě za ty leta trošku, přátelé, na něj zvyklý, takže už máme zasněženo. A teď vám přijde ta nejzajímavější věc a to jsou jesle. Jelikož jsou jesle pohyblivý, to jste asi zjistili, a je tam magnet, takže vlastně ty jesle se tady bude dávat mech.
ten máme tadyhle. To je sušený mech, dehydratovaný, a ten se bude dávat teď kolem těch jesliček. Takže takhle se nanese ten mech, který bude simulovat slámu, nebo jak je ta sláma, tohleto. Takhle se to tady nasimuluje, ten mech. To se dá, a potom se to bude simulovat vlastně ten sněhem kolem té slámy. Mech simuluje slámu, tohle takhle se to otře, ten magnet, tam se potom to jezdlo dávat nebude, měl by tam to zlobilo. A teď vlastně budete nanášet otřepky mechu. Otřepek mechu je tohleto, takže teď tam budeme vkládat takhle otřepky mechu, aby jsme nasimulovali slámu a seno. Tak. Takhle se dávají otřepky mechu a pak to bude se přimačknout, protože ty otřepky chtí jakoby víc na ten mech přimačkat. Jo. A zase, musí to být nadýchaný, jo, ta otřepka, neznamená to, že tam dáte mech, že to zmačknete, jako když na to sedla suva zadkem do trávy, ale prostě musí to mít taky nějaký načechran, nadýchan, takže je to taková ten nejvíc nejzajímavější práce, který se každý modelář jako bojí, aby to prostě vypadalo jako ložen seno, ten mech, a aby to nevypadalo prostě jako, že tam sedla kráva do kbelíku, jo. Takže takhle se udělá ty jesle, to zgrudlí. Už tam máme, tady to nedrží, to vidíš sám, takže to musím přidat. Tam musím přidat. Tak, pic. Tak, přidáme. Vyčistíme magnet a teď tam takhle vsadíte to jezule. Jo, aby to jezule tam bylo krásně takhle vypadající. Šupky vyndáme. Takhle se tam vyndává na magnetku. No a teď už nás zbývají akorát semhle dodat vaty do té průčelní stěny. To je sem. Tak. Zase sem dají vaty. Potřebujeme to jakoby, aby tam ten sníh byl, že jo. Oni jsou ve sněhu, ve sněhovým scenérii. Takže teď si tam bude dávat takhle ty vatičky. Tak začneme tím předkem, to je takový nejméně zajímavý. Ten se nejhůř dělá. Takhle. Tam nandáte. A tadyhle se to takhle dá. No a vidíte, že jsme po 70, skoro 100 lety Betlém, jsme plně spolu zrekonstruovali během 2,5 hodin. Jo, je to sestřih, takže za 2,5 hodiny ten Betlémek jsme prostě měli postavený. Ještě zasněžíme u Ježíška u nohou, aby tam to jezule leželo tak jako zasněžený. To uděláme prčic, mě se tady chytil. Tak, takhle to otřeme, tu vatu. Zase, takhle srovnáte, že to se nemusíte bát. Kdybyste to někdo dělal s tou vatou, nebojte se toho, jestli to táhne, jo. Ono se to opravdu jako takhle matá a táhne, ale nebojte se toho, ono, jak tam potom dáte tu křídu, nebo tu mouku, teďko nejdeme moukou, protože ta křída byla vzadu a mění se ty posypy, vždycky dva křída mouka se dřív dělali, protože aby se to jako třpitilo, aby to mělo takový ten lesk toho sněhu, jo, tak to dělávali oni dřív, jo. Ale říkám, já bych dneska použil úplně jiný posypy, ale pokud pradědeček používal s dědečkem, na to používali tuto mech a vatu a mouku, tak jsem prostě musel v tom jejich duchu, kterým to stvořili, to opravit, tak nějak zrekonstruovat. Jo, takže teďko máte ten betlém jakoby už hotovej, ty musí zaschnout, no a pak se bude, přátelé, dávat na výstavku. Koukám, nedokonalosti nám to sice poličťují, ale tuto už je moc nedokonalý. Jo, takže to máte takhle udělan, takže to ještě udělat. Tady koukám u toho osla, přátelé, mi zůstal kousíček, kde není ty vaty, malý kousíček, takhle to tam dáme a dosvakneme. No a teď se můžeme podívat na to, jak to vypadá vlastně v detailu. Thank you.
No jak jste viděli, takhle se hraje ček s tím starým modelem. Betlem nasícený, betlem je zrekonstruovaný, skoro 2,5 hodiny práce za náma, no a bordel tady taky zůstal. Na druhou stranu zase, ty staré věci by se měly sem tam renovovat, ty staré věci by se měly zachovávat a nekupat zbytečně moderní a nový, protože to je každýho historie. Třeba tuto je vlastně kus historie mý rodiny a mýho rodu. Takže přátelé, vám jsou krásnou tuto adventní neděli a viděli jste, jak jsme ji začali dělat. Rekonstrukcí právě toho starého betlému. Tak dále pro betlémek na advent. Na čtvrtý den, a já to musím najít, na čtvrtý den vlastně se sazuje o půlnoci ze dnešního toho betléma. Ale jinak celý advent ten betlém vlastně vypadá takhle, vlastně, že je to v očekávání na narození, jo? Takže betlém má vypadat přes advent takhle, po čtvrtým dnu má vypadat takhle. Jo, takže se opravdu na to Ježíška, jelikož se ještě nenarodil. Jo? Teď je dneska 18. prosince, takže ještě pár dní si musíme na to počkat. Já bych se s váma loučil, ale ještě malá vsuvka. Ježíšek se bude uložit, betlém stojí. Jo? Takže Ježíška uložíme, on se bude u nás skládat, přátelé. Sem se uloží a počká si tady chlapec do čtvrtýho dne. To víš, tradice se musí dodržovat. Ale když to úplně všechno, přátelé. Mějte se moc hezky. Vidíte, betlém na svém místě, opravený, funkční. A já se s váma loučím. Ahoj, Luky. Čau.